Taratata, politické rádky. Starec lidi, vítejte u druhých politických hrádek. Dnešním hostem Milda Zeman. Tak se dobře bavte. Ano, ano, já taky zdravím všechny opilé a ožralé. Půjdeme k našim otázkám. Dobře, pojďme na to. Mildu, máš u sebe aligátora? Samozřejmě. Mildu, máš u sebe za svoji zemanovku? Samozřejmě, že ji mám. Zemanovka zbližuje. Mildu, které hulíš cigarety? Startky a vícerojky. Mildovi oblíbené cigára. Taratata, loučíme se s vámi.